Víte, že ve Spojených státech žije asi 2 miliony 400 tisíc lidí s příjmením Smith? Víte, že jazyk je nejsilnější sval v lidském těle? Víte, že Mars Rover, přístroj, který byl zkonstruován ke zkoumání rudé planety, sám sobě zpívá Happy Birthday, když má narozeniny? Víte, že mnoho motýlů pije krev? Víte, že když je kůra jehličnatého stromu poškozena, objeví se takzvaná smůla, která zranění zalepí? Víte, že vlasy jsou vytvořeny ze stejné hmoty jako nehty? Víte, že krocani se rozmnožují bez páření? Víte, že vaše kosti se z 31% skládají z vody? Víte, že legendární Duck Hunt je možné hrát i ve dvou? Jeden ovládá zbraň a druhý kachny. Víte, že je mnohem pravděpodobnější, že v armádě spácháte sebevraždu, než že budete zabiti v boji? Víte, že jméno Wendy bylo poprvé použito v knížce Peter Pan? Víte, že k výrobě jedné tuny oceli je potřeba 300 tun vody? Víte, že potravině trvá 7 sekund, než dosáhne z úst do žaludku? Víte, že některé osamocené stromy v deštném lese sahají do výšky 30 až 50 metrů? Víte, že pásovci rodí vždycky 4 mláďata, která jsou navíc vždy stejného pohlaví? Víte, že vrabčáci dokážou imitovat lidský hlas lépe než papoušci? Víte, že badatelé v lidském pupíku našli 1458 druhů bakterií? Víte, že jazyk není jediným místem s chuťovými buňkami? Nalézt je můžete také v žaludku, střevech, slinivce, plicích, konečníku, varlatech a mozku. Raději se nebudu ptát, kde všude je můžete nalézt vy. Každopádně, pokud se vám video líbilo, dejte mu like, napište komentář, anebo se můžete podívat na další inspirativní díly. Víte, že...